posílám jednou ročně výpis seznam těch umělců, který dostávají nad těch 100 000 korun platu, tedy vydělají si nad 100 000 korun. No tak řekněme, paní Zagorová, je to milá holka, všechno, no ale ona už 3 roky po sobě bere 600 000 každý rok. A další, ne 600, milion, 2 miliony berou, Jandové a jiní, každý rok. Ty náhodou neprotestovali, ale mnozí z těch, kteří se takhle dobře mají, protestovali. A když s nima mluví nakonec, tak se neví ani, proč to podepsali a co vlastně podepsali.